Dobrý den, mé jméno je Jiří Veselý a jsem realitní agent ve společnosti MM Reality. Vítám vás tady na dnešní prohlídce rodinného domu v krásném prostředí Bílých Karpat. V okolí rodinného domu je velká okrasná zahrada, včetně jezírka Skoj Kapry. Rodinný dům je tvořen obytnou částí a komerční částí. Přízemí je obývací pokoj s krbem, kuchyně, koupelna. Druhé podlaží rodinného domu má 4 pokoje, z toho jedna je pracovná, má také vlastní koupelnu. Obec Květná Strání nabízí veškeré dostupné služby, jsou zde kulturní akce, je zde velké sportovní vyžití. Komerční prostory v tuto chvíli slouží jako kosmetický salon, který je kompletně vybavený, a to včetně solárního studia. Věřím, že tento dům se vám líbí, takže neváhejte a zavolejte si o prohlídku. Thank you.